Tak, já zdravím mladého Martina. Zlámal. Je teda hodně mladý, ale chtěl moje pozdrav od Českého Krumlova. Tak. Opravdu mu posílám velikánský pozdrav, protože to ještě potřebuje. A přeji mu hodně zdraví. Život má před sebou. Aby ten život měl krásný a pohodlný. A aby potom, až bude dospělý, aby založil rodinu, aby nemusel teda hodně žít v životě. A opravdu upřímným srdcem tomu mladému muži zdravím od Českého Krumlova. Drž se, mladý, ať se má v životě dobře a přeju ti ještě k tomu hodně, hodně zdravíčka. Ahoj!